No kopej do balónu. Kopej do balónu, Bekinko. No kopej do balónu, kopej do něj. Kopej do něj. Kopej do balónu. No, ty jsi šikovná. Šikovná holka. Počkej, sedni. Hodná. Tak, vezmi. No jo. Bekinko. A přines mě gumu. Gumu přines. Běž přines gumu. Bekinko. Gumu máš v boudě. Bekinko. Gumu máš v boudě. Na co koukáš? Tak se tam běž podívat, co? No jo. Ty opice, stůj. Hodná. Stůj. Tak, tady máš ještě kousek, no jo. A teď běž pro gumu do boudy. Běž do boudy, pro gumu. Gumu. Utíkej. Gumu, Bekinko. Gumu přines. Ty opice.